A Ekilčo už nemáme šanci spotnout. No prostě nemáme. Já mám takový pocit, že tam ten goldík možná nechám. A pomaličku se půjdu stahovat. Nevím, jestli toho jak tygra tady ještě dokážu zachránit nebo aspoň podpořit. A hápek. Už to z něj lítá, ty čísil. Zrné sklopení a obrovský weak spot na střeše charakterizují focha. Pětka je tam. Ahoj. Už mu tam jde pomoc, už tam nechci. Tak, a jedna trefa. Ani na jedno jsem nepotřeboval goldí, který. A tady už nesklopím. Tady bych se zase mohl skovat tu půlku toho tančíku, takhle. To mohlo možná i fungovat. Zase to budeme defendit, no, co se dá dělat. Tygře, pojď se skovat a vytáhni je. Pojď se skovat, pojď. S tím, že tím do věží nemá moc smysl, jako do... Já se svýma levýma rukama tu kopulku prostě nemám šanci trefit u té E5. Tak, vezmu už jsem tady sám. Tak, tohle to mám šanci trefit. Ups, ne. Au. To jsem udělal kravinu. Zbavíme se jednoho, tady jen pásik. Epitko, z ní to bude, ty nemůžeš probíjet focha. Nebo studa trochu, ne. A hrdiný beťák, hrdiný beťák. Toho kso, o co? Tak, kde my je máme? Tamhle. A všecky. Tam už asi neukousnu, ale zkusím to ještě prodrandit tudy.